Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u večerního dílu Sturm Oilu. Vítejte, vítejte. Trošku jsem se díval na ten upgrade, toho... teploty, thermal upgrade, tak. A mělo by to fungovat tak, že když vedete trubku, která má... Respektive, když máte koupený upgrade a upgradenete si jeden rig a vedete trubku kolem plynové kapsy nebo poblíž plynové kapsy, tak by měla ohřát zem a plynová kapsa expanduje. Jenomže to znamená, že dáte 60 000 za upgrade plus ještě musíte najít skenerem kapsu plynovou plus kolem vést trubku, doufat, že se to včas ohřeje. Je to moc operací, spousta peněz, nemyslím, že se to úplně vyplatí. Nejvíc peněz se dá evidentně vydělat na třetím území, to čtvrté území už je takové, jakože když nemáte prachy nebo nemáte úplně moc velký náskok, tak to musíte dohánit tímhle tím způsobem. Já do něj asi zatím nepůjdu do toho upgradeu, myslím si, že se mi to úplně nevyplatí. Asi mě ukamenujete, ale nedá se nic dělat. No, dobrý, fajn. Nebudeme se zdržovat. V hospodě máme jenom Williama na slevu na úvěry, nepotřebuju. A slevu na spillage asi taky nepotřebuju. OK. Dobrý. Jdeme se podívat na nějaké ty akcie. 3%. No, jelikož máme náskok, tak já zde dám max 10 000. Víc ne. 10 papíru je pro mě hranice 3%. Co vy na to? Máme? Máme, 10 000, pohoda. Takže máme 32%, pohoda. Jdeme se mrknout na nějaký to území, na nějakou tu parcelu. No, říkal jsem, že ideálně tedy, jo, tam kam se všichni cpou. I když poslední se mi to nevyplatilo, do té 54 byla 35 a to bylo docela jako slabota. My bychom mohli risknout úplně nový území, teoreticky. Tady jít nemůžem. Tady by to bylo podle mě úplně super. Ještě tady, to je taky vedle té 54. Tady bych to mohl risknout. Já půjdu sem. Budu hrát trošku nasrabá, neutratím moc za pozemek a půjdu sem. Jo jo, za 2000 si myslím, že to bude pohodička. A nepotřebujem nic. Dobrý, tak jdem na to. Tak pojď mi. OK. Klasický začátek. Zase dám 3 hledače, ať mi něco pěkného najdou. Nemáme tedy loknutou cenu, což je trošku průšvih, takže se budu muset hlídat. A tady nám to padá. Tady našel, všichni 3 našli, jo. Jenomže cena je dost mizerná, no nedá se nic dělat. Dobrý, já jdu na střed. Co můžu dělat? Protože já doufám, že tady to aspoň vyroste. Protože tady to teda padá teď úplně šíleným způsobem. Já jsem to přejel. Nenapíchnu jsem to, ok, klasika. No, já doufám, že stihnou to aspoň trošku vyšponovat. Zatím načerpejte do koní. Ok, prodávejte. Já potřebuju prachy. Nechce se mi úplně půjčovat, to radši to prodám za těch 55 centů. Dobrý, 61, už to je docela dobrý. Teď už to jde. Tak horem, šup, potřebuju. Upgrade, tak, jedem. Prodávejte, potřebuju upgradenout trubky, ať to čerpáme zase opět rychlejším tempem. Tak, jedem. Dolar, dobrý. A tady nám to stoupá. Hele, tady to klesá, pojedem doleva opět. Tak, hezky, třeba víc koní. OK, a doleva. Ne, silo nebudu kupat ještě, silo ještě ne. Máme pěti kilo, takže já dávám rik sem a možná se radši podíváme, kde jsi to našel, co? Oho, tohle vypadá na velkou kapsu. Tohle vypadá na velký ložisko, to bychom si mohli napakovat trošku. No jo. Tady naše peníženka dostane pěkný boost, to se mi líbí. Tak a chlape, co ty tady máš? Taky to dáme na kraj, Myslím si, že tohle rozložení není úplně špatný těch sil. Tak, hele hoši, potřebuju hodit, abyste vozili ještě rychlejším tempem. A prodávejte a já se jdu podívat, co jsme tady kde našli. Ne? OK.
Jo, tady. Není zas tak velká, ale okej. Okay. A tady už nic není. Dobrý. 82 centů. Nic moc. Ale okej. Okay. Potřebuji najít něco dalšího. Napíchni to, prosím. 79, no. 13 stovek. Dobrý, máme zatím co čerpat. Hned další strašli, jo. Tady a tady. Okej, okay, okej, okay. Mám 11 stovek, no. Zatím nic moc. Okej, okay, tak mi ukaž, kde jsi to tady našel, plate. Tady, malý ložisko. No dobrý, tak jo. Budeme čerpat tohle. Tohle vypadá docela slušně. A ty tady máš kde, kamaráde? Aspoň to se klatí 71, no. Prodávám to teda docela brutálně pod cenou. Tady jo, a tady jsou dvě? Je to taky ropa? Vypadá, že to ropa, že? Ok, rozšiř to. A tady taky něco máš, ty jo, tady by těch kaps mohlo být. Ty krásu, ale takhle pod cenou prodávat, to úplně šílený. To je úplně šílený. No, ale potřebuji peníze, potřebuji, nedá se nic dělat. 18 stovek, no. Teď mě teda držou z kůže vyloženě. Tady vypadá docela pěkný. Otázka, jestli je k němu přístup, aniž bych musel hodit vrták. A ne, tudy se tam nedostanu. Budu muset dát vrták. Ale tady je lepší cena. Doprava, doprava, doprava. Já musím dát vrták a musíme to tady takhle navrtat. Tak. A rovnou natáhneme i sem. Jo. A rovnou natáhneme i sem. Kde to nestíháte vozit? Jo, to budou být napíchnutý všechny. To je pěkný, to je pěkný, to se mi líbí. Já potřebuji zase těch 5000 aspoň. 86, no prodávejte, prodávejte, co mám s váma dělat? Okay, čerpáme tohle všechno, rozšiř to. Tohle bude vyčerpaný, tohle rozšiř. To je docela velká kapsa, to je pěkný. Tak, ještě mi něco zkuste najít, chlapci. 3500, no. Nic moc zatím. Ale máme 90 centů, já si myslím, že zatím ještě prodávat pořád můžeme. Jo, tady máš. OK. Jo, máš tady něco. Dosáhnu tam takhle? Dosáhnu, ale tady bude potřeba asi vrták, co? Zcela určitě. Ty máš kde, kamera? Počkej, kde píská ten druhej? To je on? Ne. Tady někde ještě jeden pískal, ne? Nebo se mi to zdálo? Pak se nestíhají vozit. No, protože mám jenom 10 koní, to je klasika. Jo, tady dva. OK, takže ty máš ještě tady něco pod tím, jo? Ty jo, ale ta cena je mizerná. Cena je fakt mizérie. No, ale co mám s váma dělat, no? Potřebuju, potřebuju. Hele, vlevo je lepší. Tady snad ještě vyroste. Při troši štěstí, tady je to vyčerpaný, OK. Ještě mi tady zkus něco najít a já se mrknu, kde jsi tady co našel. Je tady! Tak jo. Napíchnem všechno. Hledej, hledej, kamaráde, tady určitě ještě něco musí být. Neříkej, že ne. No, možná ani nebude muset ukládat. A já si myslím, že vyděláme. Doufám, slušný peníze. 85, pojď nahoru s tou cenou, pojď. Máme 9000, já bych teoreticky to mohl začít ukládat. Možná jo. Počkáme na dolar. Ukládejte, pánové. Tak, kde pískal ten druhej? Tady? Tady něco máš? Je tady! Ty máš vrták, že jo? To by šlo, že? Takhle to natáhnout. Využijem aspoň tenhle ten. A to mi neříkej, že tady nic není. Tady máme dolar, no. To není zatím žádný zázrak. Tohle rozšiř, prosím. Tohle bude za chvilku asi vyčerpaný. Tady fakt nic není, jo? Aha. Vypadá, že ne. No, tak to jo, no. Tak to vyčerpáme a uvidíme, no. Ale to plný. Pozor, pozor, pozor. Pozor, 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 pozor. Tak. 18, 19, 20 koní. Ojojojoj, my jsme plní.
Co? Tak. Dej to sem. Dej to sem. Rozšiř to. Tak a ukládáme, ukládáme. Máme tady jenom trochu ropy, tak ať máme aspoň nějakou zásobu a budeme doufat, že tady to vyleze na dolar. Při troši štěstí, mohlo by. Tak, tohle rozšiřujeme a tady to všechno prázdný, takže tohle to jsou poslední kapsy, jo. OK, no, to se mi asi do těch sil ale nevejde, co? Ale já ještě zkusím pro jistotu tady 300 utratit, ať hledají. Ale myslím si, že už jsme našli asi úplně všechno. Myslím si, že to je finito. Že to je kompletně finito, 86, tak co ještě vylezeš? Hele, leze to. Čerpejte, pánové. Co, budu muset koupit ještě jedno silo, nebo ne? Ještě máme relativně dost času. Já ještě koupím to silo. Tak, ať to máme kam dávat. To už se mi nevejde, takže máme dvě plný, velký a jedno standardní upgradeovaný. OK. Čerpejte. To je vyčerpaný, tady je poslední, tak tohle ještě natáhni, tady vrták máme, jasně. Dolar 2, no já si myslím, že vejce asi, hele, ještě to leze. Tak. Čerpejte a 5 koní ještě. Tak, jsem to nenapích? Kruci. Je, tady na to spadlo. Tak to jsem asi propás, co? Roste to aspoň nahoru tady? Jo, roste. Možná nám to tady ještě vyleze na dolare. Ah, vyčerpáno. OK, já bych mohl počkat, no já doufám, že mi to tady ještě vyleze. Já počkám, tady to roste. Já to jenom trošku zrychlím. 70. 80, pojď mi na dolar. Chci to prodat aspoň za dolar 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a pojďte. Tady už to moc nevyleze. Takže všechno prodat. Všechno prodat. Ono to ještě teda trošku roste, no. Panem, šup. Už to klesá. Ale jo, prodáme to ještě přes dolar. Jo, no, už po dolarem, ale dobrý. Furt lepší než nic. OK, máme všechno. 29 tisíc, dejme tomu. Plyn jsem nenašel žádný, no, byl tam, že jo, ale tady ty tři kapsičky a jinak finito. Nebylo to špatný území, nebyl to špatný pozemek. Vydělali jsme, utratil jsem dost peněz tentokrát, 23 tisíc, no, ale vydělali jsme dost. Máme 170, to je pěkný. Tak a já doufám, že na mě čeká teď někdo pěkný, ne, nic? Vážně ne? Ty kráso, my máme teď smůlu. Mám 3 diamanty a je nemám komu dát? To je průšvih vyloženě. Tak jo, 6%. Za 6% dávám 20. 20 za ní dám. Jo. 40, 30, a! On za to dal 33 tisíc? Jo, Daisy, ty za to dalas, ne Blanche, ty za to dalas 33 tisíc, jo. Jseš blázen, holka. Fakt, jo. Už má jenom 21. O, to mě ale stejně nemá šanci dohnat. No jo, no, tak bohužel. Měl jsem 52, jo, dobrý území. Dobrý území to bylo. Je mi to jasný, že tam chcete, ale já tam chci. Já tam rozhodně chci. Opažte se mi vyhoď. Dobře, já tam chci. 12 tisíc za to klidně dám. Tak, dá se 12 papíru. Tak to jsem zvědavý, jestli to území stálo za to. Protože tady je 26, to je dost možný, že to bude dost mizerný, no nic. No. Ale jo, no. Teď kupujeme docela drahý pozemky, no. To jsem zvědav. Ale okej. Bohužel nemáme zase doknutou cenu, no. To mě štve. Ta jistota, když si podplatíte cenu, je k nezaplacení, no. Ta je vždycky dobrá. V prostředku, vlevo. Okej, jeden prostřední silo. A silo, rig. A tady vpravo, jo. Tak to obslouží všechno jeden rig. Cena stoupá, dobrý. Pro začátek to vypadá
Jo, máme hned napíchnutý, tak to tam hned doveste. Tak. Onem, voste. Dokud má, vpravo je lepší, Vpravo je moc pěkná cena. Potřebuju, tak, rozšířit. Onem, jezdíme. A jezdíme rychleji, dokud máme cenu. Tady bychom za chvíličku mohli mít dobrou cenu, jo, doleva. Tak, jezdíte tam a já jdu natahovat další trubky. Jo, to je vyčerpaný, aha, ok. Tak to já se podívám, kde to máš. Já jsem to vyčerpal, dvě ložiska vedle sebe. To by šlo, to bych mohl udělat takhle, co? Tak. A tak. A ty tady máš co, kamaráde? Tady ne, jo? Co vejš? Je tady. Takový malý, no, dejme tomu. Hned to rozšiř a už mám jenom stovku. Dobrý. Tak honem. Čerpejte. Dolar jedna, no, dejme tomu. Hop. Tři koně, potřebuji víc. Šest koní. No, za 71 centů nic moc teda, no. Ale tady leze nahoru, tak bychom mohli vydělat. Stop. Naplňte se pěkně. 10. A ok, potřebuji prázdnit koně. Voste to tam. Tak, ale já nemám ložiska, tohle to jsou malý. Já potřebuji víc ropy. Já potřebuji té ropy víc. Kde je moje ropa? Tohle je vyčerpaný. Pánové, neříkejte, že tady, no už jsem selek, tady máš a tady máš pravo. A tady máš, no dobře, to jsem rád. Tak počkej, ideálně tady bych chtěl něco najít. Jap, tady to máme. A tady evidentně taky, co? Je to taky ropa? Jo, je to ropa. Tak pojď, tak. 94, dobrý, cena dobrá. A teď mi řekni, co máš ty tady, kamaráde. Tady? OK, tohle rozšiř. A tady šutrák, co? Není? A to vypadá docela velký. To bysme mohli něco vyčerpat, tady potřebuji trojkovou trubku, je to jasný. Aby jsme stíhali čerpat. 98, 99, dobrý, tady taky roste. No, teď to poroste na obou stranách, že? Mě je úplně jasný. Jste mi úplně jasný, hele, vlevo to roste rychleji, boste to tam. Dobrý. Teď vyděláváme prachy, jo. Ty ještě pořád máš ty tady něco, ok. Ukaž mi kde. Dolar 38! No, takovýhle ložisko malý, jo, no ok. Dolar 38! Drž se, ceno, drž se, už to klesá, ale dobrý. Jsou víc koní. 20, a jedem. Všichni to tam voste. Dolar 12, dolar 11, 8, ale tady to stoupá, klesá. Ok, ale máme 10 000, takže. Stop. Čerpejte, a já potřebuju začít skladovat. Tak. Skladujte, čerpáme, rozšiř to prosím. A potřebuji další ropu. Šup, ať to sviští, cena nám padá, ale máme 8 000, dobrý. A něco ještě máme ještě zatím co čerpat, ale potřebuji další ložiska. Máš, no to jsem rád. Všichni tři máte, super, hele. Tady je uschovaný jedno ložisko, dobře. Dejme vrták, napíchni to tam. Ty ho máš kde, prosím, to ložisko? Tu? Jo, tady bude milion malých kapes, ne? To je mi to úplně jasný. Tak jo, napíchni tohle. Tohle vyčerpaný, to rozšiř, to je vyčerpaný komplet. Ajajajajajaj. Tady je něco. OK. A tady taky něco je, hele. Miliarda malých kapes, tady je šutr. Tady je plyn? Jo, to je malý plyník. OK, potřebuji rozšířit takhle.
To máme, potřebuju... Počkej, co já potřebuju? Tohle potřebuju napíchnout. Tak. Máš to, rozšiř to. OK, to se vrtá. A ještě mi něco najdete, pánové? Když už jsme v tom. Cena zatím mizerná, já potřebuji další síla, co? Už to vidím. Už to vidím, nemáme kam ukládat. Tak. Rozšiř prosím. Rozšiř prosím. Kolik máme peněz? 19 stovek. No nic moc, ale tady nám cena teď roste. Dobrý. To je vyčerpaný, tohle bude za chvilku taky. Tohle bych mohl rozšířit. Tak dolar 3. Počkáme, až to ještě trošku vyroste. Dolar 7, dolar 8. Pojďte, pojďte, prodávejte doleva trošku. Tam nám to taky vyroste. Dolar 13. 14. 15. Ještě počkáme, jestli to vyroste. Tady vpravo totiž roste cena. 14, ale ta už padá. Co tady vpravo? Tady ještě by mohla vyrůst, ne? Dej mi větší upgrade, trubek. 18, 19, jo. Hele, evidentně žádná ropa už tady. Jo, takže budeme mít vyčerpaný všechno. 23. 24. OK, prodávaj to doprava, za 24 to beru. Za 24 beru cenu. 22. Panem šup. Prodávejte. 1, 10, 9. 2, 4, no. 91, Stop. A já už budu mít poslední zbytky stejně, co? 84, 81, myslím si, že to je finito, že už tam moc nevydělám. OK, prodejte to. Ať se nezdržujem, tohle bude celý vyčerpaný. Ještě tohle napíchnu, ať vyčerpáme ten plyn, ale já si myslím, že to není všechen plyn. Ale kdyby náhodou, tak aspoň dostane bonus. Ale toho plynu tady bude určitě víc. Dobrý, takže finito. Dostanu 2000 zpátky. To bylo rychlý kolo. Tady ještě byla ropa! Jak to, že mě ho nenašli? Vždyť jsem je tam dal hledat. Vy jste šmejdi! Takový ropy jsem tady nechal, tak tohle kolo jsem podělal. Já jsem je dal určitě hledat. Oni ty malý ložiska nechtěli najít. Ty z toho jsem ještě mohl vydělat docela dobrý peníze. No, tak tohle kolo jsem teda fakt nezvládl. Ty krásno, nedaří se tolik, nedaří. A nebo jsem na ně zapomněl, je to dost možný, že jsem zapomněl je dát hledat. No dobrý no. Dobrý no, ale tak pořád jsme ještě na tom. Velmi dobře. To mě štve, já vždycky rád vyčerpám úplně všechno. Za 9 500, jo. Za 6 000, to zní líp, kamaráde. Těch 9 500 je fakt hodně. 94, 85, no, dobrý no. Fuj teda, no nic. 5%. A kolik se vám zbývá ještě pozemku? Jedno kolo, druhý kolo, třetí kolo, čtvrtý kolo. Počkej, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4 kola, ne 3 kola, 1, 2, 3, 4, 4 kola, 1, 2, 3, 4, 5 kol. Ještě si dáme dneska jedno, jelikož jsme to stihli rychle, tak to dneska trošku prodloužíme. Zkusím si napravit reputaci. Když jsem tohle kolo nezvládl. OK, 5%. Dám za něj 22 000. Co vy na to? Mám je? Mám je. Koupil jsem je, OK. Tak, cenu. Těch 85 za 6 000 beru. Pravá společnost. Aspoň bude mít trošku jednodušší práci, nebo si nemusím tolik přemýšlet. A co jsem měl, no? 26, co? A nebo tuto 33, no nebylo tady zase tak moc ropy. OK, jelikož tady není nikde nic moc jistýho, tak já zkusím nějaký random území. Budu doufat, že tam bude dobrý číslo. Tak jo. A jdem na to. Dneska víme, či si dáme 3 kola. A pojďte. Pojďte, pánové. To musíte dát. 3. Doprava a jdem.
Žádná zdržovačka, honem. Super. Hned tady vpravo máme. To jsem rád. Vrtáme. Nenarazíme, ok, vrtáme dál. Narazíme, super, prodáváme. Honem, jedem. Teď je tam cena pěkná, upgradeujeme. Ne, prodáváme. Tak, upgradeujeme, prodáváme dál. Honem, šup, ať to sviští. Ať to sviští. Tak, a já začnu hned hledat další ložiska. Tu? Ne? Vejš? Jo, to vypadá pěkně docela. Tak to můžem napíchnout. 800, dobrý, 3 koně mi zatím stačí. Co s tebou, kamaráde? Jedno silo. Druhý silo, takže tady. Takže tady někde. Tak, prodávej, zvětši to. Cena se zastavila na 85, to je klasika, tady ještě teda potřebujeme, jasně. Jo. A... Počkej, já se asi podívám. Kde to máš? Tu, hned, dobrý. Tak pojď mi. Tak, čerpejte a prodávejte. Ať to sviští. Ať vám můžu hned za 1000. Tak. A jedem, teď to pojede. Teď to pojede. Tady budu držet X-ko celou dobu. Asi ne. 3 koně, no, hele, já koupím ještě. Tak, ať mám aspoň 6 koní. A válte to doprava. A potřebuju hned další. A tentokrát to vyčerpáme všechno. Rozhodně tady nenechám ani kapku ropy. Zapomeňte na to. Vpravo, v prostředku, jasně. Ale ještě úplně vpravo. Pojď mi, to vypadá pěkně. Výborně. Hele, lepší cena vlevo, voste to tam. Jo, já jsem tam nechtěl dát silo. Já jsem se uklik. Já jsem dělat koně. No nic, takže tady už další sila nedám, no. Dobrý, tak nic. Krucíš, to se nezvlád. To se uklikl. Neříkejte, že se vám to nikdy nestalo, že jste se uklikli. Já používám ty zkratky samozřejmě a... Přehmátl jsem, no. Trošku. Já nevím, kde to máš, to ložisko. To bude asi někde až dole, co? To bude někde tady. To já ještě nevidím. Někde tady potím, takže na to se budeme muset chviličku počkat. Ok, tak aspoň můžu napíhnout tohleto ložisko. Mě štve, protože já to nedám dostatek sil, když je budu potřebovat. Hele, vpravo bude lepší cena. Zcela určitě. Jo, tady to máme. Ok. Tak. Zvětšit to prosím ještě. A to jsem nemusel, co? Ono to nevadí, třeba se bude to trojková hodit. Tuhle jsem totiž chtěl zvětšit, ať to čerpá rychleji. Koně potřebuji dávat, tak. Klikej na správný klávesy, prosím. Tak, prodávejte, potřebujeme penízky. A potřebuji další ropu, co vy na to? Kde mám tu ropu? Jo, ty jsi našel, no já doufám, že nenajdeš. To samý, co už našel. Hele, už bychom ho mohli teoreticky vidět, co? Jo, tady je skovaný, a to bude malý. No, to se nedá nic dělat. Ok, tak já dám ještě teda hledat tady dalšího. Pojď, navrtej to tam. Navrtej to tam, tak a hledej. O zvětši. To vypadá docela velký, abych to mohl tak napíchnout. Akorát si tady teď bloknu trošku cestu. No, jenom trošku, ale. Větší, tohle je maximální velikost. Tak, čerpáme, tohle je docela dobrý ložisko, tady z toho něco dostaneme, čerpáme všechno, tak, kolik máme, 10 000, já je zastavím a valte mi to do toho sila, protože za 85 to můžu prodat klidně i na konci roku, že jo, to je úplně v pohodě. Nestíháte vozit nebo co? Teď už to budete stíhat, kamarádi, a neříkej, že tady už nikde nic není. To jako nechci ani slyšet. 85, dobrý, tohle bude za chvíli prázdný. Chlapi mi se našli, hele, moment. Ještě utratím 300 a hledejte. Jinak hodíme nějaký scan. Tentokrát si
nenechám jen tak ujít příležitost vyčerpat zase všechno. Nic. Je teprve léto a já mám poslední zbytky ropy v zemi. To mi neříkejte ani ze strany. $11, hele, docela pěkná cena. Prodáme to za $11? Ještě počkáme asi. To už se mi dvě síla nevejdou vedle sebe, co? Vejdou. OK. Tady taky $15. Je otázka, jestli se dostanu... A tady ještě roste ta cena. 15. Už asi fakt nic nenajdu, co? Tentokrát. 17, 18, ještě cena roste, tak já ještě chviličku počkám. Tady uděláme scan, 19. Tak co, dáš mi ještě nějakou lepší cenu? Nebo už tam mám vozit? OK, 20 asi je max. Tak to tam vozte. $20, víc toho asi nedostaneme, no už to klesá. Už to klesá. $7, $1, 96 centů. Teď už mi fakt nic nenašli. Takže tohle kolo bude fakt rychlý. Jeden diamant. 25 tisíc, dobrý. Ale neutratil jsem zase až tak strašně moc peněz, docela to jde. Diamantík jsem teda minul, myslím, bohužel. Byl docela mělko. Ten jsem mohl náhodou odhalit, ale já tyhle ty vrchní území už potom neto, no. Už potom neodhaluji skenrama. Nedělávám to, moc to nevyplatí. Blanche mi úplně šlape na paty. A chudák Daisy to teda vydělala jenom $500, no, tak ta to fakt nezvládla. To je dobrý. Dobrý, na příští rok už tady na nás čeká Anthony, tak to je dobrý. A Kyle... Za 10 tisíc, jo, kamaráde. No, co mám s tebou dělat, jelikož budu mít asi dobrý pozemek. Tak do toho asi půjdu, no. Já se schválně podívám, kolik budeš nabízet. 5%, OK. A ještě se podívám na pozemek, jaký jsme měli. 38. To nebyl žádný zázrak, no. Ale tak dostali jsme z ní docela dost, tak doufám, že Anthony mě navnadí na nějaký dobrý pozemek příštím díle. Dobrý, fajn. Mějte se moc hezky. No. A uvidíme se zase zítra. Tak, ahoj.